co ten první blok byl zaměřený na, řekněme, hodnoty a zájmy České republiky, českého národa, druhý na prosperitu, tak ten třetí se nazval Společenství živých, mrtvých a dosud nenarozených, což teda je reminiscence na Edmunda Burka. A mělo by to být o lidech, kteří tady žijí a spolu nějakým způsobem interagují v rámci jedné země, jednoho státu. Ten náš panel se bude týkat migrace, ten další pak rodiny, nebo rodiny a vzdělávání. A k té migraci mám dovětek dobrý sluha a zlý pán. On by se ten panel mohl celkem podobat tomu panelu o energetice v tom smyslu, že tam od některých panelistů zaznívá ten apel na to, aby Česká republika se nebála říct to jasné ne, tak aniž bych chtěl tady svým kolegům podsouvat něco, možná i o to bude debata, jestli i tady bychom se měli jako země takto chovat. A druhá podobnost je vlastně i v tom, že ta energetika zase je pod nějakým tlakem Evropské unie především a v té migraci to není jinak. Takže já vám představím své tři kolegy v panelu. Začnu tady třeba od prava. Nezávislý publicista, autor knihy Politické neziskovky, pan Robert Kocián. Velmi doporučuji číst jeho Twitter, jeho X účet, protože se na migraci v poslední době zaměřuje velmi hluboce a myslím, že to nepřeženu, když řeknu, že v Česku je to snad člověk, který se nejpodrobněji a nejpoctivěji věnuje migračnímu paktu a komunikaci vlastně se státní správou o tom, co v něm opravdu je a není. Takže ještě jednou vřele doporučuji. Pak mám vedle sebe dalšího nezávislého publicistu a autora několika knih, které ani nebudu jmenovat, spisovatele a mého milého kolegu, který stál také u zrodu naší společnosti, Mariana Kechlibara. A skoro každý panel obsahuje nebo obsahoval jednoho až dva politiky, a to my tady máme také. A je to poslanec za SPD a bývalý diplomat, pan Jiří Kobza. Taky spisovatel. Takže já jsem jako u každého panelu požádal své panelisty o to, aby se věnovali třem prioritám, třem krokům, které by měla realizovat příští, znovu říkám, snad konečně konzervativní vláda v oblasti migrace. Takže poprosím je postupně v tom pořadí, jakém jsem je představoval, aby se ujali svých 7 minut. A mám tady zvoneček, který se nebudu bát použít. Já se budu snažit nedat zvonečku důvod pro to, aby se ozval, a také proto si právě zapínám časovač na mobilu nastavený na 7 minut, což je nástroj, který se mi osvědčil, ale nebudu ztrácet své cenné sekundy a vydám se rovnou k tématu. Já jsem se snažil tedy skutečně, tak jak bylo požadováno, rozdělit ty tři navrhované oblasti, nebo ty návrhy, které si myslím, že by se měly stát do třech oblastí. A jenom trochu zápasím s tím parametrem realističnosti, protože to jsou všechno kroky poměrně radikální a také v některých řešící problém, který k nám ještě v plné síle nedoputoval, což si myslím, že jsou faktory, které
trošičku vzdalují ty návrhy od té realističnosti, čili od toho, že budou uskutečněny v příštím volebním období. Ale posoudíte sami. Jsou to tři okruhy, protože mě těch kroků napadlo hodně. Tak první okruh je odstranit všechny pull faktory, to znamená, jak se říká tedy, to znamená všechny důvody, které migranty k nám, potažmo do Evropy, lákají. Druhý okruh je zásadní reforma azylového a migračního práva a také institucionálního rámce. Ten institucionální rámec jsem si tam dopsal v reakci na ranní přednášku pana Duhana. A třetí okruh je skutečná ochrana hranic. Oni se ty okruhy prolínají, ale aby byly rozděleny teď pracovně takto. Čili odstranit všechny pull faktory, tedy to, co natahuje migranty vlastně k nám. Opak jsou push faktory, které naopak od nás oddalují. Tak první moje poznámka je tady, žádné sociální zabezpečení mimo minima nezbytného k přežití po nezbytně nutnou dobu jejich pobytu tedy v Evropské unii, pokud se sem tedy dostanou, a toto sociální zabezpečení poskytovat výhradně, naturálně nebo nějakou formou jakýchsi stravenek, ale zkrátka nikoli hotovost. Dále významně zpřísnit podmínky legálního pobytu, protože dnes ten legální pobyt je různě přísný podle toho, jak je ten migrant posouzen, to znamená, mohou se i pohybovat případně mimo zařízení ubytovací k tomu určené a po vyřízení žádostí už neposkytovat žádné ubytování těm, kterým bude žádost schválena, a těm, kterým nebude schválena, tak je skutečně udržet v zajištění do doby, než budou deportováni. Ukončit slučování rodin. Další moje poznámka. Z té reformy azylového a migračního práva mám tedy napsáno zpřísnění systému legální migrace, protože ona problém netvoří jenom nelegální migrace, ale je zde také ta legální, která je svým problémem, nebo problémem trochu jiného druhu, ale přesto také. A často se na ní zapomíná, protože ona se odehrává mimo pozornost médií a vlastně i opozičních živlů, jako jsou opoziční politici, případně komentátoři mého typu. Já jsem si nedávno dal tu práci, že jsem si požádal o data za posledních, myslím, 5 let stran legální migrace, kdo všechno u nás dostal zaměstnaneckou kartu, kdo všechno u nás dostal vízum za účelem podnikání, a porovnal jsem si to podle zemí původu s tím, s nějakými oficiálními údaji, kolik v těch zemích je procent muslimského obyvatelstva. A touto jakousi analýzou jsem došel k závěru, že do České republiky každoročně přibude, netvrdím, že zde zůstanou, pravděpodobně z nich významná část nakonec i odejde, ale každoročně takto do České republiky přibude 2300 osob průměrně, u kterých kteří mají muslimské vyznání. Na základě, je to tedy samozřejmě odhad, jak jsem vám odhalil tu metodu, tak z toho vyplývá, že je to jen odhad, ale je to zajímavé číslo a je to migrace legální, to znamená to, co vůbec nepočítáme do toho běžného mediálního problému. Pak se domnívám, že je potřeba se vyvázat z migračního paktu, a to zejména ze systému povinné solidarity. To je samozřejmě jak na to, je otázka sama o sobě. Myslím si, že je potřeba kompletně reformovat systém lidských práv, lidskoprávní systém, což zejména znamená odstoupit od Evropské úmluvy pro lidská práva, a to znamená vyvázat se z jurisdikce Evropského soudu pro lidská práva. Ale myslím si, že ani to nebude stačit, a už jsem četl články, které se zabývaly tím, co by se muselo stát, aby Německo, to bylo na německém příkladě, mohlo začít třeba přestat přijímat migranty, které nechce, a toto byla pouze podmínka nutná, nikoli postačující. Pro zajímavost, ta analýza končila potřebou vystoupení z Evropské unie. Takže je to zase, to je ta otázka té realističnosti. Je to konec financování politických neziskovek z veřejného rozpočtu a jejich kontrola. To je ten zákon, ta FARA, o které jsme se tady bavili. Pro zajímavost, od prosince 2023 má obdobný zákon Maďarsko, poměrně zajímavý, je tam zřízen úřad na ochranu ústavy, a před několika dny zahájila komise s Maďarskem řízení, takzvaný infringement pro porušení práva Evropské unie, a trnem v oku je právě tento zákon.
Já teď skočím rovnou k té skutečné ochraně hranic, protože čas se mi povážlivě krátí a zvoneček už se začíná aktivovat. Takže skutečná ochrana hranic, jsou to především fyzické bariéry na hranicích. Ony fungují. Časté argumenty progresivistů, že hranice, to ještě nebyl zvoneček, že časté hranice, že fyzické hranice nefungují a tudíž nejsou potřeba, na to není odpověď, že nemají být, na to je odpověď, že mají být lépe zabezpečené. A také je potřeba dosáhnout toho lobbyingem, aby Evropská unie konečně začala financovat výstavbu fyzických bariér na hranicích. Je to také legalizace takzvaných pushbacků, to znamená vracení migrantů za hranice v některých případech. O tom si pak můžeme hovořit v debatě. A je to reforma Frontexu, agentury, která má chránit vnější hranice, tak, aby přestal migranty do EU dovážet, ale naopak bránil ty vnější hranice a migrantům nedovoloval do EU vstupovat. Zbývá mi 5 sekund, děkuji vám za pozornost. Mimořádná pochvala pro Roberta Kociána za přesný čas. Za druhé další pochvala za praktický, konkrétní, a to nazvu soubor opatření, jo? Může být, jak to byl Pavel Janeček, tu energetiku, to byl tak dlouhý soubor opatření, ale účinný, tak tady mám něco podobného tady. Já jsem říkal, že to bude podobnost s tím, s tou energetikou tam bude celkem značná. Tak, co mám nějaké chyba? No tak, Marian Kechlibar zcela zapomněl, že si má připravit 3 konkrétní opatření. A pojal to spíš jako abstraktnější úvahu, kterou vám teď přečte, protože hol spíš spisovatel než řečník. Před více než 100 lety napsal Rudyard Kipling báseň jménem Gods of the Copybook Headings, která proti sobě staví různé tehdy progresivní mýty a jednoduché principy zděděné z historie. Stojí za přečtení, i když mnohé se mezi tím změnilo. Dneska byste rozhodně jednoduché historické principy nenašli ve školách, které se staly prvním terčem dlouhého pochodu institucemi. Nicméně i tak stojí za to se k ním vracet a uvažovat o nich. Jedním z takových principů je princip odměny a trestu. Cokoliv odměňujete, budete toho mít více, cokoliv postihujete, budete toho mít méně. Tento princip nefunguje úplně dokonale, hlavně ne na svých extrémních koncích. Ale uprostřed intervalu funguje docela dobře, samozřejmě za předpokladu, že ty odměny a tresty jsou reálné. Vezmeme-li si ruce tento princip, pochopíme evropské imigrační problémy daleko lépe, než kdybychom se tvářili, že neexistuje. Na rozdíl od Spojených států, evropské systémy daleko více trestají soukromou iniciativu, snahu o soběstačnost a podobně. Například množství byrokratických překážek, které musí překonat legální migrant usilující o vízum, je poměrně značné. Jedním z důsledků je to, že tito lidé často vysoce kvalifikovaní raději míří do USA. Ono to leckdy ostatně platí i o vysoce kvalifikovaných Evropanech samotných a sledujeme-li pohyby kvalifikované pracovní síly přes Atlantik, můžeme konstatovat, že jde spíš o jednosměrný exodus. Naproti tomu azylová politika je nastavena tak, že umožňuje tento složitý imigrační proces totálně zkratovat a v zásadě odměňuje náhodné lidi ze zbytku světa za to, že využijí služeb pašerácké mafie, po cestě zničí své doklady a úřadům pak předloží nějakou bajku o svém původu. Každému je 16, tak kdyby mu bousy začínaly šedivět. Pokud ale odměňujeme takový přístup, jediné, co se dá čekat, je, že přitáhneme lidi, kteří nemají problém lhát a využívat služeb kriminálních organizací. Rovněž řada z nich dorazila na dluh, protože poplatky za předplatbu jsou vysoké, a to znamená, že mají motivaci zamířit do nejštědřejších sociálních států. Jak potom asi může vypadat to vzájemné soužití? Poslední dobou už toto uvědomění pozvolna proniká na evropských politických kruhů. Dlouho bylo vysloveným tabu říkat, že kromě push faktorů vytlačujících lidí ze jejich původních domovů, existují i pull faktory v podobě těchto odměn. Nicméně rozdíly v imigrační politice sousedních států jako Dánsko a Švédsko, a jakož teda i výsledky té imigrační politiky, začaly být natolik nápadné, že se existence pull faktorů už nedá popřít. A poslední dobou existuje určitá snaha zredukovat. To je svým způsobem nadějný vývoj, určitý návrat racionality do azylové politiky, která byla ještě před 10 lety téměř kompletně řízena něčím, co se nazval medvídkový sentimentalismus. Pamatujete si na ty scény z těch německých nádraží. S pull faktory se dá něco dělat.
Spoustu dalších faktorů neovlivníme. Neovlivníme geografii světa, která má za jihovýchodní sousedy přiskupnula převážně muslimy. Velice těžko se dá ovlivnit jeho demografie. Než klesne porodnost v Nigeru nebo v Čadu někam ke dvěma dětem na ženu, to bude trvat. Ale s tím, jestli paní Karla Raketová bude dostávat peníze a uznání a potlesk za kooperaci s pašeráky lidí, nebo jestli budou její klienti mít možnost splatit své jízdenky z prostředků státního sociálního systému, s tím leco se udělat můžeme. A o tom bychom se právě dneska mohli bavit. Možná bych pochval. A tím bude pro vás samozřejmě více času na vaše otázky. Takže posuneme to kolečko dál k Jiřímu Kobzovi a doufám, že vy tam pak dojdete tak nějakým konkrétním třem prioritám. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já přejdu rovnou k věci, abych maximálně využil svůj omezený čas. Já si myslím, že vláda by především měla chránit své občany, jejich pracovní místa a úroveň mest. To znamená, to se kryje jak s legální, tak s nelegální migrací. V České republice je toho času zhruba 1,4 milionu migrantů, o kterých víme. A můžeme se dohadovat jenom, kolik jich tady je takových, o kterých nevíme. Takže můžeme to odhadnout, že to je průměrně plus minus 13%, to znamená, každý 8/9, koho potkáte na ulici, je cizinec. To je nejvíc v celé Evropské unii. Já jsem 4 roky v minulém volebním období dojížděl do Štrasburku do migračního výboru plenárního shromáždění Rady Evropy, kde jsem zjistil, že migrace, migrační neziskovky, Evropská komise, mafie, nejrůznější aktivisté, vys třeba zmíněná kapitánka Raket, která migranty masově vozila do Itálie, kterou se pokoušel zastavit Salvini, který z toho měl problém, zatímco ona, která se silou vmlámala do přístavu, byla v Německu oslabována, místo aby ji zavřeli. Jo, tak ty se potkávají všichni v jednom bodě a to jsou peníze. Fakt je ten, že v té době migranti, kteří přicházeli do Evropy, mluvím o nelegálních migrantech z Afriky a z Blízkého východu, měli naprosto přesné instrukce, jak se mají vyhnout deportaci tím, protože podle dublinských dohod vlastně bylo nutné toho migranta vrátit do státu, odkud přišel. Takže oni, než překročili hranice, zahodili všechny peníze, lístky od autobusu, ořezali si štítky od tepláků, prostě úplně to a pak nevěděli, odkud přišli. No, ale věděli, že jsou Syřani a že jim je 16. Sice byli černí jako boty a neuměli jedno slovo arabsky, ale byli to všechno Syřani. Nezapomínejme také, že tato migrace vyvolává další vlnu migrace, tentokrát bílá migrace, která jde směrem na východ, a to je hlavně migrace z Německa a z Holandska. Jdou k nám a hlavně do Maďarska, kde už vznikají celé holandské vesnice. Migranty, ty nelegální, ať už jsou to ekonomičtí, nebo političtí, islamisté, džihadisté, váleční zločinci, kriminálníci, kteří prchají přes spravedlnosti ze svých vlastních zemí, tak láká nejenom bezpracný příjem dávek. A nezapomínejme, že značná část německého kapitálu pochází právě z přidané hodnoty, která je vytvořená u nás a odsávaná do zahraničí, jak už zde zaznělo dopoledne. A nezapomínejme také na ideologický push efekt vlastně politické doktríny islamizace západu, kterou mají z pozice islámu nařízenou. A další faktor jsou peníze a neprávem usurpovaná moc pro promigrační neziskovky a aktivisty, kteří by bez migrace museli dělat něco smysluplného. Takhle dostávají dotace a mají usurpovaný vliv, na který nemají mandát. Takže základem jejich bohatství je vysílat do chudých zemí verbíře, lákat další tisíce, statisíce migrantů na bezpracné peníze, bílé ženy a auta a vůbec vše to, co doma nemají. Peníze, které migranti posílají svým rodinám, totiž mnohdy tvoří značnou část devizových příjmů jejich chudých států, což velmi stěžuje snahu o repatriaci, protože ty státy je nechtějí brát zpátky. Jo?
Takže, jak už tady zaznělo, řešení migrace vidím především v demotivaci nelegálních migrantů vydávat se na dlouhou cestu, platit pašerákům a převaděčům tím, že jim to k ničemu nebude, protože v Evropě nic nedostanou. A to myslím vůbec nic. Ani lékařskou péči, ani začlenění do vzdělávacího či sociálního systému. A to všechno začne, když přestaneme platit pro migrační neziskovky. Otázka, která tady zazněla, jestli s migrací můžeme něco dělat. Nezapomínejme, že ministr Rakušan podepsal migrační pakt bez toho, že by měl mandát sněmovny a už s tím nic nenaděláme, protože cokoliv budeme chtít, tak velké státy, kterých se to týká, tak nás přehlasují. Nicméně, jak ukazuje Orbán, jednání probíhají na bázi politických kšeftů až vydírání. Můžeme se tedy snažit o omezení některých pokučí trestů od Evropské komise právě tím, že se budeme snažit blokovat nějaká jiná usnesení. A samozřejmě nesmíme zapomínat, že migrační pakt i zelený pakt v podání Evropské unie jsou vlastně jenom dalším útokem a pokusem o zničení evropské civilizace. Takže jaké kroky může nová vláda udělat, aby znesnadnila tuto migraci, protože znemožnit ji nemůže. To přesídlování totiž, ten pakt je velmi, velmi sofistikovaný v tom, že Němci dováží letecky migranty do Německa, takže první hranice EU, kterou překročí, je hranice v Německu. To znamená, že Němci budou filtrovat, koho si nechají a koho pošlou na to přesídlování. Takže řemeslníky, odborníky nějaký si tam nechají a ty, kteří nevědí, jestli něco umí nebo před něčím utíkají, když tam přijdou bez dokladu s opálenýma konečkama prstů, tak ty pošlou k nám. Jo. A takže v první řadě musíme zničit cenzuru, musíme umožnit otevření informování, otevřené informování veřejnosti o migraci, pravdivě informovat o počtech migrantů, o jejich vlivu na českou společnost, o kriminalitě společné s nimi podle, pokud je známá, oblasti původu a důsledně zastavit a trestat pro migrační propagandu. Za druhé, přesunout v rozpočtu prostředky otevřené i skryté, určené pro podporu migrace na potřebnější položky, například na posílení cizinecké policie a pravomoci krajů řešit zadržení a provádění repatriace nelegálních migrantů. A také zapotřebí řádně zdanit práci agenturních zahraničních dělníků. A třetí bod je posílit pravomoci policie pro zásahy proti nelegálním migrantům, jejich převaděčům a i proti aktivistům, kteří jsou na ně napojeni, protože mezi převaděči a aktivisty, kteří je podporují, není zas tak velký rozdíl. Já myslím, že toto, když se nám podaří, tak bude půl hotovo. Fakt je ten, že ty pravomoci policie musí být posíleny také daleko větší rozhodností soudní moci, protože ty zákony sami o sobě nestačí, pakliže soudní moc nemá vůli je vymáhat. A proto náš migrační a azylový zákon je relativně velmi dobrý, ale musí být ta vůle ho vymoct, musí být ta vůle vyžadovat a opravdu nemilosrdně posílat ty lidi, kteří k nám přijdou, přeplavou Moravu, přebrodí se někde bažinama, tak je chytit a poslat je ne do Německa, ale poslat je zpátky do Maďarska, poslat je zpátky na Ukrajinu, na Slovensko. Protože ti musí vědět, že prostě jim u nás pšenka nepokvete. Já bych mohl vyprávět dlouhé příběhy o tom, co jsem zažil v migračním výboru, o tom, když se jednalo například o podporu mladistvých, kteří přicházejí. No. A už tady bylo řečeno, vzadu se zvedl kobza, říkal, prosím vás, jak poznáte, že je mladistvý. No, my jsme dělali dřív kontroly, ale protože nám přišli moc invazivní, tak my se ho zeptáme. Jo? Takže on je plešatej, bez zuby, s šedivýma fousama, ale je mu 16. Jo? A pak ho pošlou do třídy, nebo ho ubytujou do domácnosti, která má mladý dcery a pak se divějí. Děkuju vám. A poskytl nám konkrétní body, které teďka můžeme debatovat. Já se trošku chytnu tady té kontroly toho věku. Dám neřit přednost jenom s dovolením tady panu kolegům ještě k nějakým otázkám doplňujícím z mé strany a určitě se dostane i na vás, že času máme relativně dost. Ty kontroly věku, to je docela zajímavý. Já teda musím takový coming out udělat, jo? Mě vlastně znáte z SOSP hlavně.
Předtím jsem se věnoval tématu financování aplikovaného výzkumu v oblasti IT, to byla moje původní profese, a pak jsem 10 let vlastně vedl neziskovku v oblasti migrace. Já jsem byl vlastně ten, který podporoval péči, ale teďka dodávám, o vysoce kvalifikované expaty, migranty, odborníky, špičkové, v manažerských pozicích a tak dále. Ale tím jsem poznal, jak fungují tyhle neziskovky, jaká je tam motivace, jaké je tam to jejich financování. A my jsme se tam dostali právě takové situaci, kdy nějací Afgánci lhali o svém věku policii, bylo to vlastně zkontrolováno rentgenem, tam už přes tu kostní dřeň se dá ten věk určit, takže bylo z toho jasné, že to, co oni vypověděli, není pravda. Ale protože u nás fungují zase ty politické neziskovky, ty migrační neziskovky, a tady v tomto případě ta největší, nejbohatší, se jmenuje Organizace pro uprchlíky, OPU. Pan Rozumek je, myslím, že stále ředitelem. A už Fátová, že to tam, to je jiný dál, to je Rozumek, si myslím. To je Rozumek a ten opravdu disponuje velmi, velmi velikým rozpočtem, ať už to opravdu máte s jakoukoliv neziskovkou. A ti vlastně jakoby financovali právní pomoc pro ty Afgánce proti českému státu. Jo? Oni se vlastně soudili o to, že policie nemá právo je rentgenovat, že to je ten invazivní zásah. Jo? A tohle vlastně jsou dneska běžné procesy, které se dějí na podporu opravdu ilegální migrace. To je masové, ne? To je vysoce kvalifikované o nějakých programátorů a tady těch lidí. Tak to je taková malá vzpomínka, když jste to říkal, když jsem se to vzpomněl. Já se zase vrátím k tomu, jak jsem říkal, že energetický panel a ten náš má relativně dost společného. A jednou z těch podobností taky je to, že v tom předchozím panelu vlastně se bavili většinu času o Green Dealu, o té unijní regulaci, vlastně, která to celé téma energetiky vlastně svazuje a dostává nás do nějaké absurdní situace, kdy český stát prostě ne musí, ale prostě jde za tím tou cestou, který ho ničí. A tady máme něco podobného. Tady máme migrační pakt, se kterým si myslím nesouhlasí drtivá většina společnosti, kdyby dostali šanci se třeba v nějakém referendu vyjádřit, ale politická elita to protlačuje jenom proto, že není schopná říct to ne. Takže já se vrátím na asi všechny panelisty s otázkou, pokud ten migrační pakt chceme teda zastavit, vyvázat se z něho, co konkrétního se dá dělat? Zase něco realistického, něco, čím začít?